Čau všichni, já vás zdravím u dalšího videa Carpe Diem. Dneska bychom si řekli něco o tygřím ořechu. Pro mě je tygřák taková hodně specifická a oblíbená nástraha. Myslím si, že spoustu rybářů ji znají, ale z nějakého důvodu se ji bojí použít, anebo ji prostě neznají a mají vůči ní nějaké výhrady. Já můžu říct, že mě tygřák už několikrát zachránil výpravu, a taky ze začátku jsem byl takový trochu skeptický, ale když si se mi stalo, že mi kamarád prostě doporučil, dal se mi na háček a v době, kdy ryby nebyly aktivní, tak prostě tygřák je zaujal. Od té doby jsem si tygřák strašně moc oblíbil a chytám na ně vlastně vždycky, když mám třeba problém s menší rybou, protože si myslím, že ten tygřák dokáže působit trochu selektivně. Chytám na ně na třeba nádržích nebo na takových vodách, kde vím, že na dně je blato, protože dost často se stane, že ten bojlíz dokáže to blato nasávat. U tygřáku to tak není. Tygřák používám na vodách, kde vím, kde je spoustu bílé ryby a tím se snažím vlastně jakoby zamezit nějakým těm zbytečným, neočekávaným nebo nechtěným záběrům, které chci. Tygřák jako takový, tak je vlastně partikl, který je strašně moc tvrdý, ale když se dobře připraví, tak dokáže být křupavý, má takovou specifickou vůni, je plný proteinů, ale nese sebou takové jedno riziko, že ryba se ho dost rychle jakoby zasytí a potom může být k těm jakoby dalším záběrům taková letargická. Takže opatrně s tygřákem, ale myslím si, že když dokážete ryby na tygřák naučit, tak na něho můžete mít jako pěkné úspěchy. Takže tygřák určitě doporučuju. Když se budu bavit o tom, jakým způsobem tygřák připravuju, tak snažím se vždycky použít čerstvý tygřák. Pokud to jde, seženu si čerstvý tygřák, někde sušený. Vždycky se dívám, aby nebyl někde, aby tam nebyla nějaká zbytek nějaké vlhkosti, nebyla tam nějaká plíseň, nebo prostě nebyl ten tygřák nějaký zčernalý. Vyberu si tygřák, který se mně líbí. Pokud vím, že je opravdu čerstvý, tak ani není potřeba ho nějak dlouze předmáčet. V podstatě ho dám hned vařit. Ten tygřák vařím nějakých 40-60 minut. Zkouším, jestli jde rozlousknout, jestli je takový křupavý a jestli už hlavně uvolňuje takovou tu svoji specifickou vůni. Myslím si, že těch 40-60 minut bohatě stačí, pokud ten tygřák je čerstvý. Pokud máte trochu obavu, že není čerstvý, nebo už ho máte třeba z loňské sezóny, nebojte se ho na 6, na 12 hodin dát předmočit, vůbec nic nestane. Maximálně třeba potom prodloužíte tu dobu toho vaření. To, že tygřák je už uvařený, poznáte podle toho, že už se krásně zakulatí, přestane mít na sobě ty vrásky a opravdu začne hezky vonět a začne být opravdu takový křupavý. To prostě poznáte už jenom v momentě toho, kdy nebojte se do toho kousnout a on křupne a to je vlastně i ten efekt, který ty kapři na tom tygřáku milují, protože jim to připomíná třeba rozlousknutí těch sláviček. Takže i stejně tak vlastně, když křupají tady ten tygřák, tak tomu ve vodě zní stejně nebo podobně. Takže i tohle je jeden z těch efektů, který ti kapři na tom tygřím ořechu mají rádi. Co se týče uchovávání toho tygřáku, tygřák můžete relativně i dlouho skladovat, ale důležité je, aby zůstal ponořený pod vodou. Nesmí přijít jako do kontaktu úplně moc s tím vzduchem, protože v ten moment se urychlí nějaký proces toho kysnutí, kvašení a tam už může nastat problém, protože pokud ten tygřák správně nevyfermentujete, tak on vám skysne. On vám prostě zkvasí tak, že už je to nepříjemná, ale je to nepříjemná vůně, která si za mě si myslím, že těm rybám úplně moc nešmakuje, protože to přebije tu vůni toho tygřího ořechu. Co se týče nějakého nastražování,
anebo způsobu, jakým na ně chytám, tak je ten, že většinou se snažím ho chytat v nějaké poloze, tak jak jsem řekl, na revírech, kde je bílá ryba, kde je bahnité dno a kde prostě potřebuju tu rybu nějakým způsobem vyselektovat. Když se budu bavit o návazci, já nejčastěji používám klasický 25-liberní šňůrka, háček od dvojky do šestky pro ten tygřák. Většinou dávám aspoň dva a můžete použít buď samostatně, nebo je můžete použít v kombinaci s popkou, ale moje nejoblíbenější nástraha nebo ta prezentace tak je v kombinaci s pěnou. A my si ukážeme teďka, jakým způsobem já tu pěnu do toho tygřáku dostanu. Takže moje nejoblíbenější prezentace tygřího ořechu je taková, že si vemu zhruba 20 cm návazec z potahované šňůrky. Většinou používám čtverku háček, je to Carpras Continental, ale nechám to na každém z vás. Důležité je to klasické bezuzlové vázání, důležité je rovnátko, důležitá za mě je tady ta fixační gumička na ramínku háčku, která mě krásně dokáže vyosit vlastně ten vlas nebo ten přívěs. Moc důležitá věc je tady ten stoper, takové to gumové, já tomu říkám myší hovno, která nám dokáže tu nástrahu krásně zafixovat. A používám vlastně podle toho, kolik použiju tygřích ořechů, tak podle toho používám ten vlasový přívěs. Jak jsem řekl, já používám nejčastěji ten tygří ořech v prezentaci takové, že ho používám v kombinaci s pěnou a tu pěnu se snažím do toho tygřího ořechu zamaskovat. Já vám teďka ukážu, jak to dělám já. V podstatě si vyberu nějaký tygří ořech, nějaký větší, do kterého za pomocí obyčejného vrtáčku vlastně vyvrtám díru. Ta díra je zhruba do půlky toho ořechu, jde to, pokud ten tygřák je dobře uvařený, tak to jde velice jednoduše. Takže vyvrtám, vemu pěnu, někdo může použít korek, ale za mě s tou pěnou se trochu líp pracuje. Takže vemu, nasadím tu pěnu do toho vyvrtaného otvoru a normálně klasicky nůžkama zastřihnu tak, aby trčel zhruba, já nevím, 3 mm té pěny, aby trčeli ven. V tento okamžik si vemu jehlu a tu jehlu vlastně zapíchnu do prostředka té díry, kterou jsem si vlastně vyvrtal. Navleču tam pěnu a zase vlastně zafixuju do toho pomocí takových krůživých pohybů, tak ho zafixuju do toho tygřího ořechu. Mezitím si vemu druhý oříšek a udělám to stejné, že do něj vlastně za pomocí vrtáku vlastně vykrojím zhruba ty 3 mm dírku, ono to jde fakt dobře, když uděláte větší, vůbec se nic neděje. Napíchnu na jehlu a zase krouživým pohybem zafixuju do té pěny. Tím mi vznikne takový vlastně spoj dvou oříšků mezi tím pěna, která mě tu nástrahu krásně vyváží. Pak už stačí vlastně klasicky jehlou na vlasový přívěs. Vemu zarážku, zafixuju, dotáhnu gumový stoper tam, kam potřebuju. V ten moment mi vznikne vlastně návazec, který mám, a já vám teďka ukážu, jak se tento návazec chová ve vodě. Teď si ukážeme, jak vypadá vlastně ten návazec na dně, nebo jak se chová. Samozřejmě na tom dně, kde je nějaká travička nebo nějaké přirozené dno, tak to vypadá mnohem, mnohem přirozenějc. Tady jenom pro ukázku, doufám, že to půjde vidět. Jakoby návnada trošku oříšku. A teď vlastně, když tam spustím ten návazec, tak krásně uvidím, že ten návazec
má vlastně tendenci se zvednout, mírně zvedá i ten háček, chová se vlastně v té vodě tak, aby dokázal tu rybu víc nějakým způsobem vylákat k tomu záběru. Pro tu rybu je potom mnohem snadnější i vlastně ten bojlíz nasát a krásně pichnout se o ten háček. Takže tohle je za mě k té prezentaci. Samozřejmě jsou i různé jiné prezentace, ale tohle se mi osvědčilo nejvíc a tuhle prezentaci já doporučuju. Takže tady vidíme moji zbraň na opatrné kapry. Někdy se splete i amur. Takže jsou to dva oříšky tygří, vyvážené pěnou. Je tam klasický gumový stoper, háček, čtverka, fixační gumička, rovnátko, šňůrka potahovaná 25 liber. Je tady broček, antitangle a 25 cm dlouhý návazec. Tak a teď už zbývá jediné říct si, jakým způsobem si připravíme tygří ořech k tomu, aby, až půjdeme na ryby, aby jsme ho měli nachystaný. Já k tomu využívám dva způsoby. První způsob je takový, že si dám tygří ořech, zaliju ho jakýmkoliv alkoholem, já používám domácí moravskou slivovici. Důležité je, aby ten tygří ořech byl celý pod vodou nebo pod tou slivovicí. Pak přidám tři kapky NHDC sladidla a přidám pár kapek vámi zvolené esence. Tohle je způsob, o kterém vím, že takhle připravený tygří ořech vám vydrží opravdu dlouho a nemusíte se bát, že vám jakýmkoliv způsobem se pokazí. Druhý způsob je takový, že vezmu tygří ořech a normálně ho přeliju jenom melasou. Nechám ho v té melase a tím, že melasa je stabilizovaná, tak se vám nemůže stát, že by vám tento tygří ořech, pokud ho nevystavíte nějakým vysokým teplotám nebo nějakým trvale přímému sluníčku, tak se vám nepokazí a můžete ho taky kdykoliv využít. Za mě tohle je asi všechno, co k tygřímu ořechu vím, nebo co jsem vám chtěl říct. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že se podíváte i na nějaké další videa, které už jsme pro vás natočili. Pokud se vám tyto videa líbí nebo byste nás chtěli nějakým způsobem podpořit, dejte nám like, klidně nám napište, dejte nám odběr a my se budeme těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se, čau!